Musíme strašně rychle chvátat, máme v Karlových Varech další hraní. Dobre, tak ako sa ti hralo, ako sa vám hralo na dobrom festivale? Bolo to asi prvýkrát na tomto festivale? Hej, to bylo poprvýkrát, ale bylo to takový dobrodružný, protože dneska jsme měli vlastně z původní složení kapely jenom já a klávesák, všichni ostatní byli záskoci, ale myslím, že to zvládli super a že publikum tady je skvělý. A my jsme se hlavně těšili, že se zahrajeme před kamarádama z IMT Smile, protože ty mají vždycky skvělý publikum, tak jsme byli zvědaví, jak to jako... Já už jsem před nima hrál před rokem, ale to bylo jenom s kytarou, tak jsem se těšil, že to teďka rozbalíme s plnou parádou a myslím, že se povedlo. Je to vůbec poprvýkrát, co hráte na východě? No, podle toho, co je východ. Ještě v Popradě jsem jednou hrál s IMT, ale jsem hrál jenom jednu písničku. Je to ještě východ Poprad. Dobrý, tak to je, takže vlastně po druhé, ale takhle první, kde hrajeme takhle celý set koncertní. Keď můžem tykať, ty si vyštudoval scenaristiku? Píšeš aj nějaké scenáře, alebo teraz se len venuješ hudbe? Ako vyzerá terajší tvoj život? Teď se věnuju hlavně hudbě. Ale třeba hraje se mi jedna divadelní hra v Praze ve Švandově divadle, nebo mám nějaký scénáře, na kterých spíš jako, že třeba jsem vymýšlel nějaký náměty pro filmy, co by se měly, doufám, dělat, ale už samozřejmě, když člověk chce dělat muziku naplno, tak není čas třeba vedle toho psát něco naplno, takže spíš jako se vím, takže kromě toho psaní pro svoji kapelu utíkám o to, že píšu třeba pro jiný lidi, aby to zase nebylo monotónní a aby člověk furt jako měl nějaký čerstvý vítr a furt inspiraci, protože když člověk dělá jednu věc, tak to ustrne, stane se z toho rutina a už to, až toho zasla kamera koukám. Ale to jsou takový temný řeči, takže to ani nepotřebuje světlo. V rámci dobrého festivalu. Zdravím všechny dobré tří prstáky na dobrém festivalu. Ahoj.